Pan předseda Michálek s přednostním právem. Tak já se začnu omluvou tím, že se omlouvám své vážené kolegyni Helence Válkové, že už byla nadšená, připravená vystupovat, ale opravdu jsem byl přihlášen s přednostním právem, takže děkuji za vstřícnost. Vážené paní poslankyně, vážení poslanci, vážení občané, kteří sledujete naše dnešní jednání, my tady dneska máme stav, ve kterém je válka na hranicích Evropské unie. Máme tady teroristický útok v Izraeli a hrozící válku na Blízkém východě. A opozice nemá lepší program, než svrhnout vládu. A 4 hodiny si tady stěžovat, že nemohou mluvit, přičemž ty 4 hodiny mluví. Já to považuji za zcela nepochopitelné a rád bych využil ten čas, který tady mám k tomu, abych vypíchl ty věci, které se nám ve vládě podařily, abych vás seznámil ze 7 divy naší babišistické opozice a abych odpověděl na námitky, které tady zazněly vůči práci našich kolegů ve vládě a na ministerstvech. Za prvé to, co se nám podařilo dosáhnout. My jako Piráti máme na starosti ve vládě zahraničí, digitalizaci a legislativu. Když začnu tou zahraniční politikou, které jsem začal mluvit ve svém projevu, tak jsme nastupovali za situace, kdy řada lidí z opozice, z dnešní opozice, zpochybňovala kompetenci Honzy Lipavského, dělal si z něho legraci, že má pouhý bakalářský titul. Dokonce Miloš Zeman proti němu vystupoval, že není dostatečně proizraelský. Já si myslím, že ta práce Honzy Lipavského za ty 2 roky na ministerstvu zahraničí ukázala, že se zcela výborně orientuje, že dělá to, co je v daný okamžik správné, že drží s našimi spojenci, že reprezentuje Českou republiku. A já, když Honzu Lipavského sleduju, a byl jsem na začátku mi to skutečně bylo líto, jakým čel obrovským osobním útokům, tak teď, když to sleduju v televizi nebo tady ve sněmovně, tak jsem hrdý na to, jakým způsobem nás reprezentuje v zahraniční politice. Konečně jsme se dostali zpátky na mapu světa. Konečně jsme získali vliv i v OSN. Dostali jsme se do Rady OSN pro lidská práva. Výborně zvládlo Ukrajinu i Izrael. A myslím si, že to bylo opravdu vůči němu nečestné, jakým způsobem ho očerňovali ohledně Izraele. A je naprosto šílené, že v tom vlastně pan Babiš teďka pokračuje. Ta zahraniční politika, která se tady provozovala, která byla postavena na totalitních státech, na spojenectví s autoritářskými státy, s Ruskem, s Putinem, s Čínou, která tady provozovala veleúspěšný projekt na vybudování údajných investic, které se nikdy nedostavily, jenom tady koupili fotbalový klub, jinak ty investice tady nejsou, pár baráků koupili. Tak to se skutečně neosvědčilo. Samozřejmě jezdilo se do Ruska na vodku, zachlastat, aby byl ten plyn, ale celkově se tím udržovalo jenom naprosto nevhodné spojenectví, které pro Českou republiku nebylo výhodné a které nás dostalo do 2. ligy v rámci Evropy. To se teď změnilo a jsem za to rád. Druhá věc, kterou máme jako Piráti na starosti ve vládě, tak je digitalizace. Já jsem byl v Estonsku se podívat, jakým způsobem tam pracují s digitalizací a i tam v okamžiku, kdy se rozhodli, že do toho šlápnou, tak to trvalo mnoho let, než začala digitalizace fungovat. Trvalo to 4 roky, než nastartovali ten klíčový projekt, který propojuje ty jednotlivé registry mezi sebou. Takže vyčítat někomu, že za 2 roky že nemáme funkční digitalizaci ve všech oblastech, to skutečně neodpovídá realitě toho, jak to dělají ty vyspělé státy před náma. Ta věc, kterou jsme udělali, že jsme zřídili digitalizační agenturu, byl naprosto správný krok. Udělali to tak i v tom Estonsku. Když se podíváte na ty počty lidí, digitální agentura má rozpočet asi 200 milionů korun. Běžná instituce v Estonsku, jak ta ústřední, tak ty rezortní, mají nějakých 200 zaměstnanců. Já třeba jsem se tam byl podívat i na té agentuře, která má na starosti digitalizaci justice, tak jenom ta agentura, která má na starosti rejstříky a v justici a k tomu ty územní registry, ve kterých jsou nemovitosti, tak jenom tato instituce
má skutečně 200 pracovníků, což je stejně, jako je víceméně ta navrhovaná digitalizační agentura. To jenom, abychom si srovnali ty počty, a toto je správný směr. Není to směr, že vznikne jedna digitalizační agentura, která bude řídit všechno. To je nesmysl. I v tom Estonsku mají zachovaný rezortní princip, že vytváří jednotlivé agentury v jednotlivých oblastech. Takže jdeme úplně stejnou cestou, jako šli v tom Estonsku, oni to mají prošlapané, a toto je věc, kterou nám tam doporučovali. Takže myslím si, že tady kritika není na místě. Jestli je něco motivem té kritiky, tak si myslím, že to je možná špatné svědomí, kdy skutečně tady za minulé vlády to měl na starosti pan Dzurilla, který se opravdu velmi snažil, měl na to v kapitole asi 20 milionů korun na celou tu digitalizaci v celé České republice, a my jsme tady poslouchali, to vyřídí Vlado Dzurilla, přitom neměl vůbec podmínky pro to, aby mohl digitalizaci efektivně řídit. Takže v této oblasti jdeme správným směrem, to první ovoce se dostaví velmi záhy, už teď v lednu budeme spouštět e-doklady a každý bude mít službu, kterou bude moci využít. A samozřejmě ta infrastrukturní část, která je daleko náročnější, tak ta nás ještě čeká, a je to běh na dlouhou trať, a opravdu podívejme se na ta data, jak to postupovalo v Estonsku. Nesnažme se vymýšlet a tlačit za každou cenu, aby se zrychlovaly věci, které se musí udělat jednou a pořádně. Třetí věc, kterou máme ve vládě na starosti, tak je legislativa. Tam pracuje náš kolega Michal Šalamoun, který má také celou řadu úspěchů za sebou. Podařilo se mu zrušit vstupní lékařské prohlídky tam, kde nejsou potřeba, čímž ušetří zaměstnavatelům v součtu stovky milionů korun ročně. Za druhé, podařilo se mu zrušit potravinářské průkazy, čímž ušetří lidem a firmám 200 až 500 korun na osobu. Podařilo se mu i taková drobná věc, ale je to podpora drobné podnikavosti. Podařilo se mu, že je možnost vyrábět a jednoduše prodávat domácí marmelády a cukroví, což umožňuje lidem si přivydělat. Takže to jsou ty drobné byrokratické zádrhele, kterým musí člověk v České republice čelit, a postupně je odbouráváme. Zase nepředstavujme si, že se to všechno změní za jeden den nebo za jeden rok, ale ten trend, který tam nastal, že se konečně byrokracie odbourává místo toho, aby se přidávala nová, tak je podle mě nespochybnitelný. Samozřejmě pracujeme i mimo vládu, i tady v Poslanecké sněmovně. Podařilo se nám schválit 5 protikorupčních zákonů, kterým se věnuji já. Věci, které jsme nezvládli za minulého volebního období, něco málo jsme zvládli. Podařilo se nám v minulém volebním období například schválit zákon o transparentních nominacích do veřejných podniků. To je pravda a je dobré to ocenit, ale nepodařilo se nám v minulém volebním období schválit třeba zákon o oznamovatelích, u kterého i pan předseda Babiš uváděl, že to je klíčový zákon, který potřebujeme schválit. Taky se nám nepodařilo vůbec dostat do sněmovny zákon o státních zástupcích, protože se vláda zasekla na tom, jestli tam budou mít většinu, kdo bude mít většinu v té výběrové komisi. A tady všude už jsme dneska dál, než byla předchozí vláda. Zákon o oznamovatelích je schválený, neříkám, že v dokonalé podobě, myslím si, že v přijatelné podobě už může fungovat, a státní zástupce tady máme v Poslanecké sněmovně, čeká nás druhé čtení, takže i v těch protikorupčních zákonech, těch 5 protikorupčních zákonů, které už jsme schválili, tak jsme udělali velký pokrok a dodržujeme i to, co nám doporučují protikorupční organizace, jako je GRECO, co nám doporučuje Evropská unie. Samozřejmě je tam řada dalších věcí, na které pracujeme v oblasti spravedlnosti, jednak dekriminalizace, protože máme asi druhý, třetí největší počet vězňů, a to jsem rád, že tady se daří najít nějaké spojení s opozicí, která taky podporuje, aby ta nadměrná represe nebyla uplatňována, protože to skutečně patří spíše k autoritářským režimům. A je předložen zásadní návrh, který zjednodušuje vstup do insolvencí. Zkracuje pro člověka, který je v bankrotu, tu dobu, po kterou musí plnit podmínky, na 3 roky. To si myslím, že je taky zásadní úspěch této vlády, který pomůže občanům, kteří jsou zatíženi touto nepříznivou situací. Samozřejmě se podařilo předložit zvýšení rodičovského příspěvku. Opět neříkám, že to je v ideální podobě, ale podařilo se to. Je to tady v Poslanecké sněmovně. 50 tisíc maminkám s dětmi nebo těm, kteří pobírají rodičovský příspěvek, můžou to být i tatínkové, tak to se podařilo prosadit.
v rámci balíčku jsme to dojednali a připravili jsme i velké zjednodušení formulářů, jako jsou třeba příspěvky na bydlení, takže tam je odpracováno spousta věcí, zejména děkuji kolegyni Olze Richterové prostřednictvím pana předsedajícího. Důležitá věc, která se podařila vládě jako celku, zejména teda ministrovi financí, který v tom byl urputný, snížit a tlačit na vládu jako celek, aby snížila deficit z těch 420 miliard korun, které jsme převzali po paní Schillerové během covidu, na 250 miliard korun výhled na příští rok. To je přece jenom rozdíl 170 miliard korun, 17 tisíc korun na každou osobu. A když si to vezmeme, co by to znamenalo, že bychom si těch 17 tisíc na každého občana půjčili zase na jeden rok, aby jsme tímhle s tím vyžili, tak to znamená, že bychom to museli splatit i z úroky a ty úroky by dělaly v tom součtu 8,5 tisíce korun. To znamená, bychom vrátili o 50% víc, než kolik jsme si půjčili a plus bychom samozřejmě museli vracet nebo přefinancovat i to, na co jsme vydali ty dluhopisy. Takže to výrazně pomalejší tempo zadlužování si myslím, že každý vidí a to je věc, která se prostě nedá okecat. To je vidět na těch číslech, ty čísla jsou každému zřejmý a může si je ověřit a tam jsme dostali to financování státu do pořádku. Jedna z věcí, které k tomu taky přispěly, je i to, s čím přišli Piráti, a to je takzvaná daň, buď se jim říká windfall tax, nebo daň z neočekávaných nebo mimořádných zisků, to je 80 miliard korun. To jsou 80 miliard, které nemusíme vybrat od našich občanů, ale které zaplatí ti, kteří mají ty rekordní zisky, to znamená zejména energetické firmy. Kdybychom to neschválili, tak by těchto 80 miliard tedy zůstalo v kapsách zejména těch oligarchů energetického průmyslu. Myslím si, že to bylo naprosto správně, že jsme to předložili. A když si to srovnáme s tím, kdyby bylo schváleno to, co navrhovalo ANO, tak ta daň by platila jenom jeden rok, pak už by byla zrušená a tudíž by státní rozpočet přišel o desítky miliard korun. Desítky miliard dalších dluhů a desítky miliard, které by zůstaly v kapsách oligarchů. Takže tomu se podařilo zabránit, myslím si, že vláda v tomto postupovala zodpovědně a ty peníze do státního rozpočtu získala i od těchto osob, které vydělávaly na krizi v oblasti energetiky. Neříkám, že to proběhlo ideálně. Samozřejmě, když pozorujeme ty ročenky, ve kterých vidíme, jak ti oligarchové vydělávají víc a víc peněz a zejména v době krize, kdy třetina populace těžko vychází s financemi a tito oligarchové na tom dál bohatnou a zneužívají krize k tomu, aby získali rekordní zisky, tak samozřejmě to se nám nesleduje lehko a myslím si, že to je věc, na kterou bychom se měli dále zaměřit, protože všechny strany této vlády kandidovaly s tím, že takovýto způsob oligarchie, drancování státu, drancování a zneužívání krizí je něco, čemu se chceme vyhnout. V té druhé části bych se věnoval, v podstatě bych chtěl vyjádřit svůj údiv na to, jakým způsobem opozice tady kritizuje některé části fungování koalice, že to vyvolává opravdu spíš údiv nebo úsměv. Já jsem to nazval pracovně 7 divů babišistické opozice. Div první spočívá v tom, že všechny obvinují ze lhaní, ale kvůli lhaní prohrávají jeden soud za druhým. Stačí připomenout, že předseda nebo lídr opozice prohrál soud dokonce s Miroslavem Kalouskem, symbolem korupce, jak mu říká, musel se omlouvat. S paní Pavlou Holcovou prohrál soud, která odhalila jeho majetek ulitý do daňových rájů, s panem Lukášem Wagenknechtem, který mu dělal předtím prvního náměstka na ministerstvu financí, opět se musel omlouvat, s paní Janou Filipiovou, o které prohlásil, že byla zaplacená demonstrantka, a prohrál i soud s Piráty, že musel odstranit svůj pomlouvačný tweet, ve kterém strašil migranty. Takže pět pravomocných rozsudků, kde prohrál lídr opozice soud, kde byl usvědčen ze lži, a to jsou reálná fakta, věci, o kterých rozhodl soud prvního stupně, byly potvrzeny nebo změněny soudem druhého stupně a nabyly právní moci. To je tedy div první. Div druhý. V
6hodinovém projevu ve sněmovně pan předseda Babiš láteří, že u nás není svoboda slova. Tak to si myslím, že mluví samo za sebe. Vytvořil se tady celý newspeak, který jehož cílem je samozřejmě jaksi zpochybňovat fungování demokratických principů v naší zemi. Žongluje se tady s termíny, jako je nová totalita, polistopadový kartel. My už jsme nad tím hráli bingo, jestli skutečně padnou všechny ty výrazy, které dodali markeťáci, které v podstatě vypovídají o tom, že lídr opozice žije v úplně jiném vesmíru a je ochoten pomlouvat to, co jsme tady vybudovali a co vybudovali naši předci společně, a ty demokratické instituce tady fungují relativně dobře, když se podíváme na náš středoevropský prostor, a tohleto je někdo to takovýmhle způsobem zpochybňuje. Já si myslím, že slušní lidé, kteří to sledují a kteří vidí, kam se posunula ta retorika, tak se s tímto nemůžou stotožnit. A ostatně bylo to i jednoznačně výsledkem prezidentských voleb a byla to jedna z těch příčin, proč pan Babiš prohrál, protože tímto způsobem v podstatě zneužívá a manipuluje lidi. A místo toho, aby přišel s lepším programem, stavěl na těch demokratických základech a na tom dobrém, co se v naší zemi podařilo vybudovat, tak takovýmto způsobem lidi rozeštvává. Div třetí. Nadávají na drahé potraviny, zatímco Agrofertu rostou zisky. Myslím si, že kdo se podívá na ta reálná čísla v době, kdy se tady řešili v poslanecké sněmovně drahé potraviny a vyjede si reálná čísla z účetní závěry, která dneska už jsou k dispozici, tak uvidí, že třeba společnost Vodňanská drůbež, která je součástí Agrofertu, jehož skutečným majitelem je podle Městského soudu v Praze Andrej Babiš, tak tento největší zpracovatel a dodavatel drůbežího masa dosáhl loni o pětinu vyšších tržeb téměř 7 miliard korun a zisku 240 milionů korun, což představuje meziroční nárůst o 165%. Předně já jsem rád, že se našim firmám daří obecně, ale pokud to znamená, že si někdo vydělává na době, kdy je krize a kdy naši lidé mají hluboko do kapsy a ještě má tu drzost tady vystupovat a sám jim účtuje ty rekordní ceny, a je to vidět z těch dat, jaké byly ty rekordní zisky, tak mi přijde, že to je projev pokrytectví a přijde mi to zcela neobhajitelné. Ty hospodářské výsledky u dalších součástí Agrofertu, mlékárenských společností a tak dále, tam, kde docházelo ke zdražování vajíčka, mlékárenské výrobky a tak dále, Olma, mlékárny Hlinsko. Ty hospodářské výsledky jsou obdobné a svědčí o tom, že ta krize byla zneužita holdingem Agrofert tomu, aby se na ní napakoval na účet našich spotřebitelů. Ty celkové tržby obou firem, které jsem zmínil, přesahují 7 miliard korun a ty čisté zisky právě v době té krize rekordně rostly. Já chápu, že samozřejmě krize vedou k tomu, že obecně bohatí ještě více bohatnou, chudí ještě více chudnou, ale nemyslím si, že je korektní, aby někdo, kdo se tohohle z toho účastní, tak současně měl tu drzost se tím zaklínat a házet to takzvaně na vládu. Ale tak bohužel to je nějaký modus operandi naší opozice, že tam, kde má největší máslo na hlavě, největší a možná i nejdražší máslo na hlavě, protože je z Agrofertu, tak tam se snaží házet to na jiné. Div čtvrtý. Obvinují média ze zaujatosti, přitom jsou jediní, kteří je koupili. Tak to mě taky fascinuje, když se podíváme, a to tady kritizuju dlouhodobě, takže nejde o nic nového, když se podíváme na to, jakým způsobem Mladá fronta Dnes, kterou si pan Babiš koupil a která je pořád vedena na jeho jméno a kde jsou pořád ti samí politicky dosazení vedení toho holdingu, tak jakým způsobem píše o vládě a opozici, tak myslím, že už jenom z těch titulků je celkem jasný, že to je velmi nezávislé médium, které tvrdě jde do vlády a akorát jenom těžko vysvětlitelné, proč neustále píše pozitivní titulky o svém vlastníkovi. Respektive ono je to vysvětlené, pokud má někdo jednoduchý zdravý rozum, tak je to vysvětlené poměrně jednoduše. Takže já jsem si udělal takovou jednoduchou rešerši titulku
Mladé fronty Dnes od jedné té autorky, která je tam politicky velmi angažovaná. To jsem já nevěděl, já jsem to vlastně zjistil až teprve, když jsem si přečetl rozhovor, který dělala s panem Babišem, který byl tak neuvěřitelně servilní, že mě to opravdu mě to fascinovalo, že když tam vyprávěl svoje pohádky o tom, jakým způsobem by snižoval deficit a rozdával peníze zároveň a nebyla schopná mu vlastně vůbec oponovat, tak jsem se na to zaměřil více a nechal jsem si vyjet ta čísla a ta jsou neúprosná. Z těch článků, které tam jsou, tak je 14 článků titulků ve prospěch ANO, jeden článek je ve prospěch vlády, takže všechno se dělá samozřejmě blbě, zatímco ANO dělá všechno dobře, a 14 článků je vyloženě zaměřeno proti vládě. Takže vlastně je to velmi vyvážené, protože vláda má 14 článků proti sobě, všechno dělá úplně špatně podle tohoto nezávislého média vlastněného Andrejem Babišem a ve prospěch ANO je tam 14 článků. Takže je to vyvážené. 14 a 14. Tak to je nějaká představa vyváženosti podle serveru i Dnes a podle paní Pospíšilové. To je ten div o té nezávislosti médií. Div pátý je, že obvinují všechny z marných slibů a ty jejich dopadly jako hala pro Sáblíkovou. Tak to si připomeňme, to bylo skutečně zábavné, když v roce 2019 představoval premiér Andrej Babiš ambiciózní národní investiční plán v objemu 8 bilionů korun. Takhle ono nepředstavoval sám, že by ho chtěl představit. My jsme ho museli donutit, protože ten národní investiční plán byl tajný. No a v těch záplavě slibovaných projektů za 8 bilionů korun se na straně 121 objevila i jedna bizarní položka z oblasti sportu, spojená se jménem jediného sportovce, výstavba nové arény bruslařských sportů Martiny Sáblíkové. V těch investičních plánech samozřejmě nebylo vůbec uvedeno, kdo tu rychlobruslařskou arénu zaplatí, kde vyroste, kdy se začne stavět, jenom přibližná cena 400 milionů korun. A takovýmto způsobem fungovaly ty sliby za Andreje Babiše, tak já doufám, že aspoň, že paní Sáblíková vydrží brusit ještě dlouho, aby se toho dožila. Šestý div. Piráti mají málo poslanců, ale současně všechno řídí. Tak to je nejlepší, nejzábavnější příběh a narrativ, který jsem slyšel od naší opozice, že současně máme málo poslanců, ale současně všechno řídíme. Píšou to tedy podle pana Babiše Parlamentní listy. Myslím si, že to je další takový logický, nepochopitelný výrok, který prezentuje logickou souslednost naší opozice, která je schopná nás současně pranýřovat za to, že málo rozdáváme peněz a že současně stát moc zadlužujeme. Z těch peněz, které už rozdáváme, že bychom měli rozdávat ještě více, ale současně se méně zadlužovat. No a poslední div sedmý. Neustále útočí na Evropskou unii a přitom sosají nejvíc dotací. Takže to je opět věc, která je jednoduše doložitelná čísly. Já tady nejsem žádný eurohujer. My jsme jasně ukázali, že pokud Evropská unie dělá něco, s čím nesouhlasíme, co se nám nelíbí, tak jsme schopní se proti Evropské unii postavit. Například v problematice Chat-kontrolu, kdy Evropská unie vymyslela, že bude špehovat zabezpečenou komunikaci v WhatsAppu, v Signálu a tak dále a bude agregovat obrázky, které by mohly být spojeny s nahými dětmi a bude je posílat na nějaké centralizované místo, kde se budou shromažďovat, tak to nám přišlo, že zasahuje do tajemství telekomunikace a že by to mohlo vést k tomu, že když si třeba někdo v rodině posílá obrázky toho, jak byli na pláži, tak tyhle ty obrázky se pak budou někde shromažďovat neautorizovaně a naopak ním získají přístup ty pofidérní existence, které jich můžou zneužívat. A to se bohužel historicky stalo. V jedné zemi tento systém udělali, dospělo to až k tomu, že toho člověka zavřeli, ale riskovat takovouto věc, že budeme zasahovat do soukromí lidí, že budeme zasahovat i do komunikace mezi advokátem a klientem a porušovat advokátní tajemství,
pokud se nějaká část komunikace bude přeposílat a shromažďovat centrálně, považujeme za velmi nebezpečné. Ale zpátky k tomu divu, o kterém jsem mluvil, že současně opozice dokáže útočit na Evropskou unii velmi tvrdě, ale současně sosá pan Babiš nejvíc dotací. Se samozřejmě ptali, kam mizí ty peníze státu. No a když se podíváme na to, kolik Agrofert dostává na těch dotací, tak je to 1,9 miliardy korun. To jsem si nevycucal z prstu, ale je to v konsolidovaném výkazu, konsolidované účetní závěrce, kterou zakládá na Městském soudě v Praze skupina Agrofert. Takže takovýmto způsobem se realita má a takovýmto způsobem je potřeba brát všechny útoky na Evropskou unii. No ono to samozřejmě nekončí, ono to působí, že pan poslanec Babiš trošku nosí lidem smůlu. Podle toho, co jsme tady slyšeli, tak pan Babiš byl v Afghánistánu v první linii, ale přesto jsme válku prohráli, museli jsme se odtamtud stáhnout. Babiš byl best in covid a přesto jsme na počet mrtvých bohužel v přepočtu na obyvatele patřili k nejhorším v Evropě. Babiš letěl fandit soukromým tryskáčem fotbalistům do Albánie, místo aby zachraňoval naše lidi v Izraeli, a přesto jsme i ten fotbalový zápas prohráli. O to víc pak samozřejmě je tam cítit určitá závist vůči Honzovi Lipavskému, že ten úspěch nemůže mít pan Babiš a tvářit se, že on to vyřešil a všechny ty lidi zachránil. O některých těch věcech už jsem mluvil tady na svém minulém projevu, na všechny má telefon, ale nezvládl zavolat Honzovi Lipavskému, když se řešil ten Izrael, a vzkazuje mu ty věci přes ten pultík. Ono totiž, bám se, že současné opozici ta práce úplně mimo pultík řečnický v poslanecké sněmovně nevoní. Ta práce politická v opozici by měla být i to, že opozice se snaží svoje nápady prodávat a vysvětlovat vládnoucí koalici, přesvědčovat jí, ale to se bohužel dneska neděje. Dneska tady máme jenom rétoriku u pultíku a i když jde o tak vážnou věc, jako je záchrana našich obyvatel v Izraeli, a někdo má nápady, tak místo toho, aby zavolal a řešil to s ministrem zahraničí, byť to třeba byl nápad, který se ukázal, že byl nerealistický, nefunkční, nepodložený, tak místo toho, aby zavolal a domluvil se přes ten mobil, tak jenom si počká na následující den na vystoupení přes pultík. Takže takovýmto způsobem si myslím, že opozice by fungovat neměla, pokud jde o takto vážné věci. No a poslední, já myslím, že to zaznělo, že to je ta třešnička na dortu, tak je to, že se snaží schodit vládu kvůli aféře Dozimetr. Je to ta třešnička na dortu. A přitom současně víme všichni, že stínová ministryně vnitra Jana Mračková-Vildumetzová se s jednou z hlavních postav toho Dozimetru paktuje, má je na svatbě, pan Babiš tam stojí, tady s panem Zakariou Nemrahem, tancují tam spolu kolo Mlýnský, no a potom ještě zjistí, že paní Mračková vyvodila odpovědnost, přitom stále sedí v té stínové vládě jako ministryně vnitra, takže vy tady pranýřujete ministra vnitra, prostřednictvím paní předsedajícího, že ministr vnitra má nějaké problémy, no ale podívejte se, co pan Rakušan udělal. Když je všechny vyhodil, ty lidi, se jich zbavuje, a když to vypluje na povrch, tak je ochoten, a my to s ním samozřejmě řešíme, to si nemyslíte, že to s nima neřešíme, řešíme to s nima na koaličních jednáních, samozřejmě to neřešíme přes pultík, protože to by, jak už jsem o tom mluvil, tak reálná politika je trošku někde jinde než u pultíku, a takže to s nima samozřejmě řešíme a chceme, aby tato vláda se očistila od kohokoliv, kdo bude spojený s takovýhle aférou. Ale vy se to prostřednictvím paní předsedající nezvládli a paní předsedající za to nemůže. Jo, takže to si musíte vyřešit vy. Zjistilo se teď, že to bylo hlubší to propojení, že to nebylo jenom o tom, že se tam půjčoval nějaký auták, ale že teda dokonce vlastně bydlela v baráku od rodiny toho pana Zakary Nemraha, co je vlastně obviněný v té aféře Dozimetr, a nebyla u ANO v kauze Dozimetr
Ano, paní Mračková se vzdala tehdy, když praskla ta první část, tak se vzdala místopředsedkyně sněmovny, ale nadále zůstává na té klíčové pozici stínové ministryně vnitra. Tak mě by zajímalo, proč tady nevystoupí pan Havlíček a neřekne nám, ano, tohle to je naše osobnost, který my důvěřujeme, která bude řídit tajné služby, budou jí nosit všechny ty informace. To vůbec nevadí, že tady byla vazba na dozimetr, že měla placenou tu kampaň, že tam bydlela u těch lidí od Zakarii Nemraha. To vůbec nevadí, my jí důvěřujeme. Je to prostě ta nejlepší osoba, kterou jsme schopni navrhnout na ministerstvo vnitra. Takže ono ta kritika musí být taky někdy podložená a musíte být prostřednictvím paní předsedající schopni navrhnout lepší alternativu. Takže kdyby tady vystoupil pan Babiš nebo pan Havlíček, kteří není jasný, kdo z nich vlastně vede tu stínovou vládu, ale kdyby tady vystoupili a řekli, ano, to je naše nejlepší nominantka, kterou můžeme na tento post nabídnout, tak si myslím, že by to působilo výrazně věrohodněji. Tak, budu pokračovat k závěrečné části svého projevu, protože vždycky jsem se snažil účastnit těch diskuzí s opozicí, když zazní na pultíku legitimní výhrady, tak na ně reagovat. Mluvil jsem už o tom dozimetru. My jsme samozřejmě jednali se Stanem a pan předseda Rakušan nám přísahal, že s nima nemá už nic dočinění a že nikdo z jejich vedení s tím nemá nic společného a že ty lidi jako Redl, Hlubuček, tak tam, kde třeba Hlubuček byl ten předseda krajský, tak těch se zbavili. A my to samý požadujeme od všech politických stran, děláme to i u sebe a požadujeme to též i od strany pana Babiše. Ano. No, další výhrada, kterou jsme tady slyšeli, která se opakuje pořád do kolečka, tak je, že my tam sedíme na nějakých teplých místech a že tam musíme mít všude svoje lidi. No tak my jsme dostali důvěru 850 tisíc voličů, máme program, který jsme lidem slíbili splnit a uděláme, a to vás ujišťuju, uděláme maximum na všech frontách pro prosazení tohoto našeho programu, který jsme 850 tisícům lidí slíbili. A jestli si tady někdo myslí, že stát nemá mít politické vedení a že to bude fungovat, když ministři nebudou mít k ruce svoje politické náměstky, lidi, který můžou dověřovat, že stát lze řídit bez politického vedení, tak je to úplný omyl. Podívejte se na nejvyspělejší demokracie v Evropě. Podívejte se na Velkou Británii. Jak vypadá struktura řízení ve Velké Británii? No ve Velké Británii, která je dlouhodobě nejlépe fungující demokracie v Evropě, tak mají jednak ministry, ale mají i juniorní ministry, takže na každém ministerstvu najdete 4-5 juniorních ministrů a dohromady ta vládní struktura má asi 150 lidí a samozřejmě, že to vede k tomu, že ten ministr má kontrolu nad tím ministerstvem, že dělá to, co odpovídá politickému zadání, který vychází z voleb. Tak to přece je nějaký základní princip managementu, jak to fungovat musí. Ve Velké Británii tohleto funguje a stejný způsob si myslím, že by měli používat další funkční demokracie. No samozřejmě my můžeme říkat, ne, to jsou oškliví politici a tak dále, ale výsledkem bude, že tam bude sedět jeden ministr, bude tam jako kůl v plotě a nikdy tam nic neprosadí. Bude mít proti sobě úředníky a úplně se tam ztratí a nepropíšou se tam a v praxi se nesplnějí ty sliby, které se lidem dávají ve volbách. Takže to je cesta, která nevede správným směrem a já jenom chci říct, že my jsme nikdy nekritizovali to, že vy jste měli náměstky a že jste měli politický náměstky. Tehdy se jim říkalo odborný, ale tak víme, že to fungovalo, takže ty lidi byli s váma politicky provázaný a spousta z nich teď sedí v poslanecké sněmovně. A já to nekritizuju, mně to přijde víceméně normální, to, že máte lidi, jako je paní Schillerová, která byla náměstkyně na ministerstvu a pak se vyšvihla teda až do té politiky, ona vlastně začíná teda jako odborná, najednou se vlastně stala politicky exponovanou osobou, paní Peštová taky, pokud se nepletu, byla náměstkyně, pan Feranec byl náměstek, paní Vildumecová byla náměstkyně, paní Krnáčová byla náměstkyně předtím, než se stala primátorkou. A to je v pořádku, to je normální věc, že v politice jsou náměstci, kteří
kteří pracují, vy jste to pojali jako přípravku, že nejdřív se ten člověk, řekněme, rozkouká na tom ministerstvu, aby se dobře zorientoval, a potom pokračuje, ověří se, jestli je lojální, jestli funguje, a pak nějakým způsobem pokračuje. Tak to je politické vedení, které samo o sobě jako princip víceméně funguje ve všech vyspělých demokratických zemích. A nemyslím si, že má smysl to nějakým způsobem kritizovat. No a my jsme v tomhletom transparentní, takže zatímco u všech ostatních politických stran historicky jste se leckdy nedozvěděli, co ty ministři, náměstci a tak dále dělali, a teď neútočím na ANO nebo někoho, tak viděli jsme třeba sociální demokracie, jak tam měla ty náměstky, tak to bylo leckdy velmi těžké se dozvědět, co ti lidé tam dělali. Ale my Piráti jsme v tom transparentní, takže každý, kdo umí používat počítač, každý, kdo umí používat internetový prohlížeč a zvládne zadat do webové stránky www.piráti.cz, kliknout na záložku Naši lidé a náměstci, tak si tam může vidět, co ty lidi dělají. Takže a já si myslím, že spousta z nich dělá dobrou práci, já se za ně nestydím a naopak si myslím, že je můžu tady pochválit. Máme Pepu Pavlovice na ministerstvu zdravotnictví, ten se věnuje omezování byrokracie, podílel se třeba na zrušení té povinnosti dokládat zdravotní potvrzení od závodního lékaře pro kancelářské a jiné méně rizikové profese, tak to je věc, kterou ocenili zaměstnavatele, a nebo se třeba podílel na tom, aby byla jasně nastavena pravidla v nemocnicích, jak se může maminka, tatínek nebo někdo z rodiny, jak může navštívit a být se svým dítětem v nemocnici. To je něco, co bylo v zákoně, to tady nefungovalo, a my jsme to lidem slíbili ve volbách. A my jsme to dodali, ty lidi nás kvůli tomu zvolili a doteďka nám píšou maminky, tatínkové, že jsou strašně rádi a že pokaždé, když teda jsou se svým dítětem v nemocnici, tak si vzpomenou na Olgu Richterovou, a díky lidem, jako je Pepa Pavlovic, my jsme tento slib dodali. Takže plníme sliby a ti lidi tam mají tohleto na práci. Samozřejmě pan ministr Válek na něj deleguje řadu úkolů a já jsem s panem ministrem Válkem mluvil samozřejmě o tom, jak je spokojen s prací Pepy Pavlovice, a spokojen je, takže Pepa Pavlovic tam funguje dobře. Další náš náměstek Jirka Valenta funguje na ministerstvu financí a věnuje se věcem, jako je zřízení jednotné evidence dotací, která by měla být spuštěna koncem roku. A už tam nebude bordel v těch dotacích, kdo dostává kolik na dotacích. A nebo že to dělá přes 300 různých firm, které jsou v holdingu, a není to agregováno a nejsou transparentně vykazovaná data. Nám se tam podařilo na ministerstvu financí a na dalších ministerstvech schválit plán pro otevřené vládnutí. Tam jsou jasné závazky, mezinárodní organizace to oceňují, že konečně jsme začali systematicky řešit transparenci. A tomu se věnuje Jirka Valenta. Jirka Valenta se věnuje věcem, jako je zpětné hodnocení výdajů, to znamená, vznikl nový útvar, který nám doporučovalo OECD, to jsme si zase nevycucali z prstu, to je dobrá mezinárodní praxe. A tento útvar pro zpětné hodnocení výdajů má za úkol, ho tady budujeme, a ten bude mít za úkol procházet jednotlivé výdajové kapitoly státního rozpočtu a kontrolovat, že ty peníze se vynaložily efektivně v rámci struktury ministerstva financí. Protože NKÚ je fajn, ale trvá to 5 let. Jo, když chcete něco zkontrolovat přes NKÚ, tak vždycky dostanete tu zprávu o 3 roky později, než byste ji potřeboval. Takže musí existovat kromě té řídící kontroly, že se pod to někdo podepíše, musí existovat i kontrola z hlediska rezortu financí, aby rezort financí, když sestavuje státní rozpočet, byl schopen dát dohromady ty výsledkové indikátory, kolik se za ty peníze postavilo dálnic, kolik se za to nakoupilo různých zdravotnických přístrojů a tak dále, abychom viděli, že ty peníze jsou vynaložené řádně. Mají to na Slovensku, když jsme byli s ústavně právním výborem v minulém volebním období na Slovensku, tak nám to tam ukazovali, funguje to, osvědčilo se to, a já věřím, že i kdyby třeba jednou v budoucnu vládla opozice, takže to využije, protože to je nástroj, jak hledat úspory ve státním rozpočtu. Já jsem dokonce nad tímto seděl jednou s paní
ministryní Schillerovou, 3 hodiny jsme nad tím seděli, když byla ještě ministryně financí, vysvětlovali jsme si to, takže všechno tohleto víte, jakým způsobem to funguje, znáte ty naše záměry, kam to směřuje a směřuje to tam, abychom ušetřili peníze daňových poplatníků. Další paní náměstkyně Zuzka Freitas, ta je na sociálních věcích, tak ta se podílela na zjednodušení příspěvku na bydlení, připravuje nebo spolupracuje na přípravě zákona o podpoře v bydlení, který je v mezirezortu. To je základní vlajková loď, jak pomoct lidem, kteří jsou ohroženi chudobou. Takže na jedné straně nás tady kritizujete, jsou tady lidi ohroženi chudobou a my to víme, protože jsme v tom terénu, bavíme se s těma lidma, bavíme se i s neziskovkama, kteří se starají a snaží se pomoct těmto lidem. A skutečně ta krize bydlení tady je a na ty nejchudší, na ty, kteří to mají nejnáročnější, tak na ty, aby jsme samozřejmě, a nezastírám je to i kvůli tomu, abychom snížili třeba počet těch problémových případů, kde lidi mají zkušenost, že to potom dopadne na jejich sousedy, tak abychom i v tomto pomohli, abychom poskytli nějaké průvodcovské služby a tak dále, aby se na tom podíleli obce, tak to je zákon o podpoře bydlení. To je velmi důležitý zákon a já věřím, že se nám podaří najít shodu i s opozicí na tom, abychom tuto věc změnili. Já si pamatuju, že jsme se o tom bavili tady prostřednictvím paní předsedající s panem bývalým předsedou Faltýnkem, který mi popisoval svoje zkušenosti, jak to měli v jeho městě s bydlením, jak řešili ty situace. Toto je věc, kde je opravdu potřeba zapracovat, protože na to máme napříč celou republikou velký problém. Další náměstek, Ondra Chrást na kultuře, ten se podílel na vyjednávání klíčových změn oblasti autorského práva, věnuje se problematice kreativní strategie, kreativních průmyslů, to znamená, abychom dokázali v oblasti filmu, počítačových her a tak dále podpořit tato odvětví, aby z toho byly samozřejmě potom i ekonomické příjmy, bohatství pro Českou republiku. Věnoval se samozřejmě i řešení té šikany podnikatelů z poplatky OSA, tak, aby nemuseli platit za přijímače v provozovnách, které nesouvisí s výdělečnou činností. Všechno to bylo připravené bez problému. Prošlo to tady v Poslanecké sněmovně, schválili jsme to, takže ta práce byla odvedena dobře. Můžu zmínit ještě Ondru Profanta, který se věnuje digitalizaci, finišují práce na přípravě portálu občana, máme ty e-doklady, podílel se na zřízení digitalizační agentury. To byla ta klíčová věc, kterou jsem tady podrobně rozebíral, abychom skutečně porozuměli, proč to děláme, proč je to důležité, abychom to dělali s tím způsobem jako v Estonsku. Já zase neříkám, všechno se asi neudělalo ideálně, jo? Asi nebylo potřeba úplně přebírat všechny pracovníky ministerstva vnitra za tu digitalizační agenturu. Myslím si, že by bylo lepší to otevřít víc talentům zvnějšku, aby jsme skutečně dostali ty nejlepší lidi, aby jich stát měl dostatek na to, aby zvládl uřídit ty složité digitalizační projekty a neskončilo to tak, že to potom hodí nějaké soukromé firmě a bude to o 1,2 miliardy korun předražené, tak jako to bylo s tím stavebním řízením. Můžu pokračovat. Petr Třešňák na průmyslu a obchodu má na starosti energetickou koncepci. To je skutečně člověk, který pracoval v energetice, který pracoval na projektu jaderné elektrárny, na investicí, na nové bloky, takže ten se v tom velmi dobře orientuje a má na starosti tento velmi důležitý úkol, kterým ho pověřil ministr. Takže nám to dává vhled do fungování toho státu a jsme rádi, že ty naše nejschopnější lidi jsme mohli uplatnit tak, aby dodali ty sliby, které jsme dali voličům. A jak říkám, uděláme maximum pro to, abychom dodali všechny věci, které jsme občanům slíbili. Všechno to najdete na webových stránkách Piráti.cz, takže v tomhle jsme transparentní. Jestli to chcete dělat stejně jedině dobře, my tam máme samozřejmě i členy dozorčích rád, všechno to transparentně zveřejňujeme, medailonky, měli jsme výběrová řízení, dokonce se nám podařilo odfiltrovat jednoho člověka z dozimetru, který nám chtěl napadnout naše transparentní výběrová řízení. Až takhle jsme transparentní, že tyhle ty skupiny to sledujou a samozřejmě občas se tam snaží nastrčit svoje lidi. Vyfiltrovali jsme je, ten člověk se tam nedostal, kontrolní mechanismy uvnitř pirátské strany fungujou. No a samozřejmě je potřeba říct, že když je tam někde nějaký problém, tak prostě ty lidi, tak to s těma lidma řešíme, pokud
pokud ten problém je vážný, tak ten člověk skončí a my si to dokážeme vyřešit. A vždycky jsme to zvládli vyřešit, a to dokonce výrazně dřív, než na to poukázal někdo zvnějšku, protože máme ty funkční interní mechanismy, abychom dokázali na takové situace reagovat. No, já bych mohl pokračovat v těch odpovědi na ty námitky. Mluvil jsem o dozimetru, mluvil jsem o náměstcích, kteří pracují a plní sliby na ministerstvech. Migrace je samozřejmě takový už evergreen. Já musím říct, že mně se to opravdu nelíbí, že vedení ANO v podstatě straší lidi. My samozřejmě víme, čím to je. Je to prostě nějaká politická strategie doporučená markeťáky, abychom je pořádně vystrašili, aby byli jednoduše manipulovatelní. To je strategie, kterou tady předvádí opozice. Ale je to jenom rétorika. Česká republika migraci zvládá ji solidně. Máme tu bezpečno, pořád patříme mezi nejbezpečnější země světa. A jestli, kdo sem přivedl nejvíc migrantů, to se podívejme na statistiky. No, byl to prezident, za prezidenta Zemana 50 tisíc žádostí o azyl, 4 tisíce z toho Afgánci. To jsou ty tvrdý čísla. 4 tisíce Afgánci. A stal se z toho nějaký výrazný problém? Historicky byl to nějaký výrazný problém? No, poradili jsme si s tím nějak. Bylo to nějaké gesto solidarity, které Zemanu udělal, ta země to zvládla, katastrofa nenastala, ale já chci říct, že naše strategie je jednoduchá. My sem nikoho nezveme a rozhodně nedopustíme, aby sem přicházeli lidi, kteří budou ohrožovat bezpečnost, kteří budou bezpečnostním rizikem. To znamená, v této oblasti já věřím, že my máme, že to je věc, na který se dokážeme shodnout, že když někdo sem přichází, tak to nemůžou být lidi, u kterých jsou bezpečnostní rizika, u kterých se třeba později zjistí nějaké poznatky tajné služby, a my musíme být schopní tyhle ty lidi efektivně vyhostit. Efektivně zajistit, že dojde k obnově řízení o azylu, že bude vůči ním uplatněný veškeré ty kroky, které jsou potřeba. Že pokud jde o migraci, tu největší vlnu Ukrajinu jsme zvládli na jedničku, je to velká zásluha i ministrů této vlády, je to zásluha i Víta Rakušana, Honzy Lipavského, a samozřejmě v té obranné části paní ministryně Černochové. Tam se odvedlo obrovské množství práce a zejména je to zásluha těch lidí, kteří pracovali v rámci všech těch složek, které to mají na starosti, ať už je to policie, hasiči, krizové štáby a tak dále. Tito lidé odvedli obrovské množství práce. A byť samozřejmě dochází občas k tomu, že někdo tady něco vyvede z těch lidí, tak ta kriminalita je dneska v normě. Nejsou tam v České republice, na rozdíl od ostatních států, se daří udržovat bezpečný stát. My tady nemáme žádné ty šílené gengy, o kterých mluvíte. Proč mluvíte pořád, prostřednictvím paní předsedající, proč mluvíte pořád o Švédsku, o Německu a tak dále, tak jak běžte dělat politiku tam. Tady ten problém není. My tady nemáme takovéto gengy v podobě, ve kterých to možná může být v zahraničí. Ale myslím si, že i když byste se šli podívat do těch ostatních zemí, tak ono to nebude tak horké, jak to vidíte z novinových titulků. To je jako kdyby lidi v zahraničí posuzovali naši situaci v oblasti bezpečnosti podle jednoho konfliktu mezi Romy a Ukrajinci, který se stal v jednom městě. Tak to jsou opravdu jako obrazy, které samozřejmě lze vykreslovat, ale pokud mají být realistické, tak naše země je bezpečná, a pokud někdo tvrdí, že ne, tak jenom straší lidi, aby je kvůli preferencím volebním zmanipuloval na hlasy. Takže s tím já se rozhodně ztotožnit nemůžu. No a pak tady zazněly různé obvinění, které už teda podle mě byly úplně přes čáru. Já jsem si zapnul chvíli přenos, protože samozřejmě dlouhodobě toto jednání sledovat nelze. Já jenom když se vybavím, jak tady musel sedět pan ministr Stanjura během schvalování státního rozpočtu a jak jste ho prostřednictvím paní předsedající týrali, aby tady opravdu byl pořád, tak pan Babiš tady taky není pořád a přitom to jednání je extrémně dlouhé. Tak tady zazněly takové skutečně nehorázné výroky, jakože Pirátská strana údajně věděla, že kampaň byla financovaná
byla financovaná z toho dozimetru. No tak to je úplný nesmysl, ale fakt úplný nesmysl. My jsme vůbec nevěděli, že se kdo a jakým způsobem platí inzeráty v našem regionu, to je nějaký prostě lokální plátek. Neměli jsme nic společného a zjistili jsme nějaké indicie o tom v srpnu tohoto roku, myslím, že to bylo v srpnu tohoto roku, když to vyšlo v deníku N. Já už jsem to jednou říkal, říkal jsem to panu Okamurovi, řekl jsem mu to na pultíku, říkal jsem mu to osobně, říkám vám to tady ještě jednou, abyste to neopakovali, protože to je nesmysl. A samozřejmě pokud budete chtít o tom lhát, tak jako budete lhát dál, prostě nebude to první případ, ale je to neseriózní a v situaci, kdy se vám to jednoznačně vysvětlil, tak si myslím, že to do slušné diskuze nepatří. Takže když to shrnu, naše vláda je úspěšná, podílí se na řešení těch zásadních věcí a ta alternativa, že bychom v této situaci, kdy máme bezpečnostní problémy na celém světě, takže bychom svrhli naši vládu, to bychom opravdu byli sebevrazi a ani tady nebyl nikdy představen žádný plán B, takže celé to zůstává v rovině dalšího retorického cvičení, jehož cílem je vykazovat činnost, ale já bych doporučil, zaměřme se na tu reálnou politiku, aby jsme skutečně všichni dělali věci, které zlepší prostředí pro naše občany. A jak říká Tomáš Garrigue Masaryk, to vyžaduje drobnou práci. Nevyžaduje to jenom schopnost pracovat s internetem, který věřím, že i všechny kolegyně a kolegové si hbitě osvojí a zvládnou si tam najít ty naše náměstky, ale vyžaduje to tu drobnou práci. Ta drobná práce není jenom o diskutování u pultíku, ale skutečně o tom, aby opozice tam, kde může se podílet na řešení problémů občanů, tak aby kontaktovala ministry, náměstky, má číslo na všechny mobily a tam může pomoct. A nemůže to zůstat jenom v té retorické rovině. Já budu velmi rád, pokud se nám podaří takovou konstruktivní spolupráci s opozicí navázat. Děkuji za pozornost.